trošičku ticho, jelikož ten film je opravdu amatérský, natáčeli jsme to na fotoaparát, ne na kameru, jak tady naši konkurenti. Ten jejich film vidíte potom, takže nebude to ochuzení, nebojte, ten to bude běžet hodně dlouho. Takže prosím, až budeme pouštět ty videosekvence, abyste to trošku ztěšili hlasitost, ono to je z notebooku, takže to nebude nic moc. Takže dál, abych pokračoval v těch omluvách. Tak se nebudeme ani představovat, nemá cenu. Jako. Ani nebudeme mít nějakou známku, nebo nebudeme mít žádný úvod. Ono to nemá ani název, když se na to podíváte. Je to jenom taková prostě opravdu studentská, ironická legrace. Nehledejte v tom nic vážného. Martin teď přečte, je to taková právní božka, omlouváme se za to, ale musí to být před úvodem. Martine, prosím tě. Tak omlouváme se všem lidem angažovaným v Brněnské fakultě architektury. Omlouváme se všem lidem angažovaným v Pražské fakultě architektury, jmenovitě panu Látusovi. Preventivně se omlouváme i Liberecké fakultě, i když v podstatě nemáme důvod, ale tak do brusa. Náš Martine. Naše omluva směřuje též k vám, váženým intelektuálům. Pokud očekáváte, že budete následující skrumáží v záběru pobaveni, rozevřete dlaň, vstyčte ruku do této výše a do této vzdálenosti, prosím všichni intelektuálové, a za veškerou razancí. Ještě jednou upozorňuji. Mohli jsme pro vás připravit normální, decentně vtipný vstup. A krásný. Toto obojně okažené modelky, světelná show, falešný karel. Ale my jsme řekli ne! Když proslov, tak bez kliše a pro všechny. A teď již vážně, dámy a pánové. Ještě ne. A když už jsme u těch omluv, tak ještě jednu vážnou omluvu. rádi bychom se mluvili i panu studentovi za to, že jsme mu zničili tiskárnu. Rovněž se omlouváme prvnímu ročníku magisterského studia, na který jsme to hodili. Předem se omlouváme panu Kiškovi, ale za co to neřekneme. Omlouváme se také naší spolužačce Romaně Weissové, na kterou vše v případě neúspěchu schválíme. Omlouváme se maskérce, kterou jsme neprávem seřvali. Za ty ksichty ona nemůže. A nakonec poslední omluva směřuje k Michalovi, mému kolegovi, za to, že čtu proslov, který radikálně smetl ze stolu. Takže dámy a pánové, přítomní pedagogové a milí studenti, pokud stuňáci jste, je nám nesmírnou ctí zhostit se takového úkolu, jakým je bezesporu slovní vystoupení na aktu tohoto rázu. Navíc musím premiéry. Když nám paní Májková dneska zavolala, tuším, že někdy před necelou hodinou, jestli bychom neudělali nějakou scénku na dnešní vernisáž, nešlo říci ne. Když jsme chtěli. Avšak hrozba anulace bakalářského titulu byla silnější. Přestože nám přišlo, že je to tak trošku narychlo, nemohli jsme odkovat a zneklidňovat se plameny za svým zadkem. Asi bychom to neměli říkat, ale když do sebe kopnete půlmetrovou lajnu kafe, zapijete to Red Bullem a přetřete si jazyk speedem, dokážete věci, o kterých se vám ani nesmí. Ačkoliv je všechno potom tak trošilinku rozmazané. Následující skladby slovních vstupů, videoklipů, fotomontáží je tak nutné vnímat s jistou rezervou. Přestože se tváříme, že vše myslíme vážně. Nemyslíme. Zaplatíme. Když tak přemýšlím, možná by se slušelo, než to všechno spustíme, představit. Jmenuji se Roman Weiss a přeji vám příjemný zážitek z dnešní vernisáže. Mé jméno je také Roman Weiss a přeji vám to tež. Na této škole přežíváme s drobnými psychickými výkyvy již 6 let. Za tu dobu jsme zde zažili už lecos. Nevynucené pobyty na jednotce intenzivní péče. Několikeré sebevražedné pokusy. A konverzační kanorády Romany Weissové. Přesto můžeme konstatovat, že se jednalo o chvíle radostné s nezaměnitelným poetickým nádechem. Co je ale hlavní, za oněch 6 let jsme se zúčastnili jisté transformace. Ta postihla nejenom nás, jak je vidno na obrázcích, které Martin možná ukáže, pokud se to urazí. Tady jsme tady už je nová verze. To je ještě dvěhodné. Tady je nová verze. To je s promocí.
Michal dostal červený diplom. Tak, ale zpátky k transformaci. Ta postihla nejen nás, ale i samotnou školu, koncepci výuky a skladbu předmětů. Konec konců, jak řekl sám pan Kiška, mělo by to být vidno na přítomných plakátech. Onen přestup je samozřejmě dílem těžké dřiny ze strany studentů, ale především středu druhého kantorského organizačního. Buďme rádi za architekturu Ostravy. Přestože jsme sotva překročili stát, přestože zatím chodíme po 4, brzy to bude po 2. Dámy a pánové, začínáme.